Ahoj přátelé, ahoj, ahoj. Tak já tady poslouchám ptáčky. A dnešní videjko je na téma kouzlo přítomného okamžiku. Protože spousta lidí ještě dnes neumí žít v tom přítomném okamžiku, i když ví, že je to to nejvzácnější, co máme. A já jsem právě tady na procházce. Vrchy v dobré. A tak si přemýšlím, tak se mi tam ty myšlenky trošinku převalují zleva doprava. A nejlepší na tom je, že nikam nespěchám a že ten přítomný okamžik opravdu žiju. Je to takový plážený pocit, kdy jakoby nikam nespěcháte. Ježíš, zajíček. Nikam nespěcháte, protože víte. Ahoj. Protože víte, že ten okamžik právě teď nepřijde dvakrát. A hlavně si uvědomujete podstatu toho svého bytí. Teď a tady. Už se schoval. A když jsem přemýšlela nad tématem pro dnešní videjko, tak si říkám, jak slyším ty ptáčky, jak slyším ten zvuk toho, jak mi tady krásně zpívají. Teď momentálně je ráno, tak se všechno krásně probouzí. A já si říkám, není nic krásnějšího, než být tady a teď. A opravdu si to plně užívat. Když se podívám do dálky, když se podívám dolů, tak já vnímám to, co mám v sobě. A to je ten klid. A vím, že spousta lidí tohle neumí. Nemá to. A já vás chci všechny opravdu vybídnout k tomu, abyste to hledali. Abyste to objevili sami v sobě. Abyste si to vypěstovali. A uměli být v tom přítomném okamžiku teď a tady. Protože to nemyslíte absolutně na nic. Nemyslíte na to, co budete jíst, nemyslíte na práci, nemyslíte na rodinu, nemyslíte na přátele, podnikání. Nemyslíte vůbec na nic. A v tom nic je ta největší síla. Je ten malý zázrak toho teď a tady. A ona se to docela těžko jakože vysvětluje, protože člověk, když tohle to nezažije a opravdu si tím neprojde, tak tyhle okamžiky, kdy jste schopni se prostě jenom tak zastavit, a je to nejlepší, když jste sami, protože vás nikdo neovlivňuje, tak jsou přesně ty okamžiky, které vás dobíjí. Které vám dají ten vnitřní klid, který všichni chceme. Ale ne všichni jsme si vědomi toho, že si ho můžeme vytvořit. Toho, že v nás vlastně je, ale na základě nějakých principů, systémů, pravidel, a toho všeho, co s tím přišlo, co jsme tady vlastně vytvořili, tak, že si v tom bráníme. Že jsme zamotaní v té, jak to říct, v takové té kouli toho všeho dělání, takového toho musím, to nejde jinak, nemám čas, nestíhám. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Já to nebudu jmenovat, vy to všichni znáte sami.
To si tam naskládejte sami podle toho, jak to máte. Ale pointou je, že to kouzlo toho přítomného okamžiku je opravdu to nejkouzelnější, co můžete mít, protože když vy to nebudete pěstovat, když to nenajdete, tak ten život procváláte, proklušete. Já mám ráda to slovíčko, profrčíte prostě. Frčíte na něčem prostě pořád frčíte. A to není úplně nejpříjemnější pocit. To není to, jak vlastně žít ten život. Protože když se nad tím zamyslíte, tak vlastně na včerejšku už vůbec nezáleží, protože prostě byl. Nějak vás ovlivnil v tom, jak se cítíte a vnímáte svět dnes. A tohle je ta moje zpráva pro vás, protože když si tohle neuvědomíte, že vlastně každý den si tvoříte ten život, to chápání, to, kolik si toho na svá ramena dáte, to, kolik si toho tam do té hlavy naskládáte, abyste nad tím vlastně mohli potom ještě polemizovat s ostatními a přemýšlet nad tím. Tak přesně o tom to je, že vy si to sami děláte těžší, než to je, protože jenom ubrat dravec krásný. Nevím, jestli ho vidíte, asi ne. Prostě jenom ubrat je to, co se můžete naučit a to, co vám dá strašně moc, když použiju takový jako hodně blbý výraz, tak opravdu neskutečně moc. Jo, jenom se umět zastavit, jenom umět zpomalit, prostě se podívat na to všechno z vrchu a zhodnotit. Jo. Na základě toho hodnocení vy vlastně zjistíte, jak jste daleko, jestli jste ve stresu, jestli se pořád něčeho bojíte, jestli tam máte místo klidu v té hlavě, nějaké další lidi, které řešíte. Nikdo nemá právo na to řešit ostatní. Každý má povinnost se starat sám o sebe a na základě toho, že se postaráte sami o sebe, tak tu energii budete předávat dál. Hele, kravička. A já vás tady beru na tu procházku záměrně, protože přesně o tomhle to je. Přesně o tomhle to je. Umět se tady krásně zastavit. Tam je druhej, malej, černej, koukněte. Tam. A tam je tma, že? Je krásný. Jo, a to je přesně ono. Tohle to, co já dělám, i to, jak jsem se zastavila a nechala to slunce prostě, to sluneční zář padat na mou pleť, na mé tělo, aby mě nabilo, tak i v konverzaci s ostatními to málo kdy umíme vnímat, protože ty smysly jsou zaneprázdněny. A často prostě jenom přemýšlíme a mluvíme nesmysly, jenom aby nebylo ticho. A to ticho tak krásně léčí. Lidi, já vám řeknu, jestli máte prostě v té hlavě spoustu myšlenek, spoustu problémů, které jste si tam naskládali, vytvořili. Ať se díváte kolem sebe, jak chcete, tak stejně jste to vy, kdo to tak bere a kdo si to tam prostě vsugeroval. A je to jenom na vás si to opět zpracovat, protože tak, jak jste si to tam nahráli a připustili, že to tam bude a že to pojede tenhle scénář, tak je vaší povinností si ten scénář přepsat a prostě ho přehrát. Nikdo jiný to za vás neudělá. A vy, když si tohle to uvědomíte a opravdu si to připustíte, že to tak je, tu pravdu, protože to nic jiného není, dívejte, tak budete žít ten život úplně jinak. Budete se cítit takový svobodní, takový víc teď a tady a ne v té minulosti, co se dělo, co jste udělali, přeplněné výčitkama, kdo ví čím, jo. A
odpuštění mi tam skáče, že vám mám zmínit, tak odpusťte hlavně sami sobě, jste lidi, prostě každej chybuje. Já jsem těch chyb nasekala v tom svém životě a taky jsem se z toho nezabila, nebo jsem z toho se úplně nesesypala, jo. Člověk se poučí, to je ono, to je to, co máme dělat, máme se poučit a z té lekce se posunout dál. Už to zpíval. Ještě ne. A přesně o tom to je, lidi. Tady ty svoje smysly, které máme, tak používat, co jak nejvíc, využívat je. Protože oni nám byly dány darem. A ahoj. Kde seš? A vnímat tu přírodu. Ona vás volá neustále pořád. A ona vás jakoby vtahuje do sebe, protože má takovou sílu. A my jsme slabí a hloupí, když to ignorujeme. Když to necháváme jenom tak prostě jít. Projdeme to a stejně se zase budeme bavit o těch problémech, finančních problémech, rodina. Kdo nás naštval, jak je práce na prd, tak dále, tak dále. Jako sami to znáte, o čem se bavíte, jo. A proto je důležité, už jak jsem říkala, tak odpustit sami sobě, že takhle žijeme. Jo, že si pořád stěžujeme nebo něco řešíme. Jako co chceš řešit prostě. Zítřek není, takže teď a tady. A to kouzlo toho přítomného okamžiku vám dá takový náhled do toho, jak se opravdu cítíte. Je důležité si každé ráno uvědomit, jak se cítím. Tam mi jede auto, tak budeme muset počkat. Počkáte? Vydržíte? Nebo utečete? A je to všechno o tom pochopit tady tuhle hru. Důvodem, proč já v těchhle z těch videích nespěchám na to, abych vám všechno řekla v co jak nejkratším čase, protože pro mě je čas vzácný, moc vzácný. Já si svého času vážím úplně neskutečně. A hlavně si vážím i toho, když ho s někým sdílím. Já chci, aby ten čas strávený s někým byl čas kvalitní, příjemný, naplňující, o něco obohacující, jo, aby mě třeba někde posunul, anebo aby třeba toho člověka posunul někam, jo, to už je... Víte, co o tom to přesně je, že občas přijdou takové změny, a to se mi teďka stalo nedávno, že jsem někam šla a ono se ten plán trošičku změnil. A já už jako jsem taková otrkanáška, tak se to nemělo takhle stát. Ale stalo se něco jiného. Šla jsem za někým jiným. A tam teprve mi došla pointa, proč jsem vlastně tam za tím člověkem měla jít. Proč jsme měli vést tu diskuzi, kterou jsme vedli. A jak toho člověka mohla posunout někam dál. Já vám řeknu ten pocit tady téhle vděčnosti za to, že já jsem byla součástí jeho životní cesty, ať už na, řekněme, 10 minut, 15 minut, půl hodinky, myslím, že to bylo, tak to bylo to, co mě naplnilo, to, co mi dalo ten můj smysl pro můj život, jo, to, co mě upevnilo v tom, že jakákoliv změna se děje z nějakého důvodu. A my, pokud jdeme proti ní, tak jsme sami proti sobě, protože každá změna, která přijde, když vám někdo něco zruší, tak máte být někde jinde v tu chvíli. Třeba někdo jiný vás potřebuje. Ale my jsme tak slepí a hluší a nevědomí v té době, v tom okamžiku, protože to není tak, jak my chceme. Protože ten plán, který jsme měli, to, když jsme si mysleli, že budeme,
tak se to najednou změní a ty naše mozky to úplně neumí chápat, neumí přijmout jinou realitu, než tu, kterou už jsme přijali za vlastní. A adaptovat se na základě toho a brát to spíš jakože jako znamení, jako poslání, jakože dívej se, teď si neměla být tam s tím člověkem, teď si měla být tam s tím člověkem. Jo, a já věřím, že vy, kteří už máte to myšlenkové, takové ty myšlenkové pochody trošku posunuto, tak víte, o čem mluvím, protože přesně takhle ten život funguje. A my, když jdeme proti tomu, to je jako jít proti proudu, proti stádu buvolu, jo, proti času, proti všemu, ale hlavně sami proti sobě. Naučte se přijímat ten přítomný okamžik takový, jaký teď je, a hlavně takový, jaký zrovna v tu chvíli přijde. Protože si ulehčíte neskutečné množství tlaků ve vás, stresu, nějakých myšlenkových pochodů, které vám nesvědčí. A jak říkám, vy jste to potom sami, kdo si to tvoří, tuhle realitu a ten stres. A když se podíváte kolem mě, tak já, když s váma mluvím, tak vnímám ty ptáčky, vnímám to sluníčko, dýchám, i když mluvím, tak dýchám. A hlavně, co já často dělám, tak se podívám i zpátky na tu cestu, odkud jsem přišla. Protože to je to, co mě zavedlo přesně teď a tady. A jsem schopná mluvit s váma a předávat vám tady tohle. A když se podíváme tam na tu cestu, tak třeba spousta z vás sedí v tom autě a někam jede. Zrovna teď v tuto chvíli a někam spěchá a jede na autopilota a neumí se zastavit. Já to dělám třeba i v autě, když už jedu dlouho a cítím, že chci vypnout na chviličku, tak zastavím v tom autě a jenom vylezu, protáhnu se, projdu se a člověk pak jede úplně s jiným myšlenkovým rozpoložením, s jiným mentálním rozpoložením. Lidi, to je úplně to nejlepší, co může být, narušit ten pattern takového toho cválajícího koně do cíle, protože někde v určitou dobu musíme být. Takže, lidičky, kouzlo přítomného okamžiku je tady a teď. A já vám přeju, abyste to našli všichni. Protože čím víc nás to bude žít, tím víc to můžeme posílat dál a tím více klidu a míru můžeme tady na té planetě vytvořit. Nejen mezi sebou, ale taky v souladu s tou úžasnou přírodou. Slyšíte ty kobylky? Jak nám tady zpívají v té orosené trávě. Pocit k nezaplacení. Takže se zamyslete sami nad sebou, nad tím, jak to vnímáte všechno. A zkuste popřemýšlet, jestli to stojí za to trošinku zpomalit a využít kouzlo přítomného okamžiku.